jdou tak za sebou. Jim nevadí, že si čukají prdeli. Jo, oni se to potom zakousnou a vznikne tam jako taková dlouhá hnutí. To nemá ani to je mnohem než tohle. Dojíme staničku. Chci dělat rekord. Když chvilku počkáš, tak nebudeš muset ani sklízet stezí. Jo, zůstaň tam tak, musíš tam udělat smyčku z jednoho bodu, ještě to vezou všechny. Ne smyčku. To rozumíš, musíš udělat záběr. No, stanožka, to je rekordonožka. No. Máme celkem štěstí, protože kdyby to bylo od teďka o chvilku později, tak už si toho nevšimneme, že tam něco leze, že? No, jednou za 20 let. Proč dělají ten vláček, mi řekni. Šetří energii. A přední rozrazí ten vzduch a ostatní to mají potom jednodušší.